Dobrý večer, vážení přátelé, já vás tady vítám dneska večer. Budete tady se mnou, opět se mnou a budeme hrát zase skvělou hru. Máte tady vedle mě dvousměrku, podívejte se na to pořádně. Budete totiž hledat město, ano? Takže hledá se jedno české město. No a samozřejmě nezapomínejte na to, že tady pro vás máme opět přichystané vouchery. Vouchery do naší velké novinky Next Earth, o které si můžete všechno přečíst na webovkách, které máme také na obrazovce, ano? Tak jde v podstatě o to, že existuje taková digitální zmenšená zeměkoule, představte si to, a tam najdete úplně všechno, co máme v našem reálném světě. Takže budovy, lesy, veškeré pozemky, nejznámější budovy historické, hrady, cokoliv, co znáte kolem sebe. No a vy budete mít tu jedinečnou možnost, abyste si nakoupili v podstatě cokoliv. Ano? Pokud máte nějakou oblíbenou obec, město, třeba vaše rodné město, nebo máte oblíbenou historickou budovu, tak i tu si teď můžete zakoupit. Takže přátelé, je to skvělá příležitost zainvestovat. Tuto je totiž skvělá investice, protože nevíte, jestli třeba za měsíc, nebo za rok, nebo za pět let neprodáte vaší koupy za mnohem dráž. Takže je to skvělá příležitost pro vás a já se budu strašně těšit na vaše zavolání. No a zatímco voláte, tak už doufám, že jste našli jedno město v naší dvousměrce, ano. A kdo bude mým prvním volajícím? Kdo se k nám dovolá a kdo mi řekne jedno město, které vyčte z naší dvousměrky? Víte co? Teď jste tady měli 100 korun výhru, ano, ale já vám tu výhru zvednu a teď už tam máte dvounásobek, ano, 200 korun, ano, 200 korun tam máte a já se těším, že mi někdo konečně zavolá a řekne mi, jaké město v naší dvousměrce našel. Takže máte tam, přátelé, 200 korun. A já věřím, že tady budu mít brzo svého prvního volajícího. Tak kdo to bude? Kdo to bude, prosím vás? Máme tady dvousměrku, zahrajte si skvělou hru. Já jsem se na to ani nedívala. Je to těžké? Je to těžké, jednoduché? No, já si myslím, že to nic těžkého nebude. Pro vás určitě ne. Já snad myslím, že už tam jedno město také vidím, takže věřím, že ani pro vás to nebude žádná velká výzva. Zatím. Takže chopte se příležitosti, máte tam 200 korun. 200 korun je naše výhra, kterou vám teď nabízíme. No a samozřejmě včetně toho, voláte pro náš voucher, voláte pro voucher v hodnotě 10 dolarů. A za ten voucher si teď můžete zakoupit cokoliv v Next Earth. Ano, v naší zmenšenině zeměkoule. Vzpomínejte, kde jste byli na dovolené, co jste viděli o prázdninách. Je to jedinečná příležitost vlastnit třeba Eiffelovku. Tak, já se teda těším, jestli už má někdo jedno české město, přátelé. Hledá se jedno české město. Co pak to bude? Co tam vidíte? Já si myslím, že je to strašně jednoduché. Máte to všechno před očima. Přátelé, ale víte co?
Dostanete časomíru, ano? Máte na to 1 minutu, abyste se ke mně dovolali. 1 minutu vám dám. Takže odstartujeme. 3, 2, 1. Teď a už to běží. Takže přátelé, volejte, volejte. Jaké pak jedno město tam vidíte? Co pak tam je? Je to velice jednoduché, jenom se na to zadívejte. Já si myslím, že já jsem to město taky měla zhruba za 2 vteřiny, takže si myslím, že vám to taky nebude trvat déle. Takže prosím pěkně, podívejte, už tam máte 33 vteřin, čas nám ubíhá. A kdo mi tedy řekne jedno město? Prosím vás, přátelé, 200 korun a máte 20 vteřin. Už je to jenom 15. Takže prosím vás, volejte, volejte, jdeme do toho, šup, šup. Šup, šup, voláme, voláme. Takže přátelé, super, první volající. Dobrý večer, já vás poslouchám. Nikdo? O, no konečně. Dobrý večer, jedno město mi řeknete? Praha. Praha, režie, je to Praha? Ne. Ne, máme tam Praha. Tady podle režie tam Prahu nemáme. Máte tam opravdu Prahu? Já tam nevidím žádnou Prahu. Jdeme dál, ano. Praha tam není. Praha tam není. Jdeme dál, ano. Nové kolo, nová šance se sem dostat. Nevím, kde mohla být ta, nebo kde jste mohla vidět tu Prahu, ale není tam Praha, ano. Pořádně se na to podívejte a čteme pouze ze shora dolů, ano, ze dola nahoru, doprava doleva, ano, ale žádný jiný směr tam není, ano, je to dvousměrka, přátelé, dvousměrka. Takže prosím vás, soustřeďte se na to, máte tam šipky, vidíte, jak můžete číst, takže já se těším, kdo bude výherce těchto peněz. Ano, dobrý večer, tak jestli pak máte město. No já jsem si typovala Prahu. Není to Praha, bohužel. Paní, podívejte se na to, ano, tady máte tyhle písmenka, ano, a vy to musíte vyčíst z té tabulky. Kde tam máte Prahu? Praha tam není, ano? Zapomeneme na Prahu a teď už tam máte 300 korun. 300 korun tam je pro vás, takže zvýšili jsme výhru a vy už dokonce víte, že to Praha není, prosím vás. Neopakujte mi tady Prahu, ano? Prahu už nechci slyšet. Já chci slyšet město, které tam skutečně je. Takže doufám, že někdo konečně zavolá se správnou odpovědí. Je to velice jednoduché. Velmi jednoduché to je zatím. Takže jedno české město, najděte ho. Najděte ho, není to nic těžkého. A dokonce už víte, že Praha to není. Tu mi tady neopakujte, prosím vás. Takže co to bude? No a mezi tím, co vytáčíte, tak si nechte projít hlavou, co byste si v Next Earth zakoupili za těch 10 dolarů. Jestli pak máte nějaké oblíbené místo, oblíbené město, nebo třeba řeku, les, cokoliv, může to být jakýkoliv pozemek, který si můžete zakoupit za 10-dolarový voucher. Ten tady máme pro vás a automaticky ho získáte zavoláním. No a kdo tedy bude další? Kdo to bude?
kdo si odnese od nás 300 českých korun. Telefonní číslo máte na obrazovce. Je to 906 95 33 33. Kdo tedy na to přijde? Co pak je to za město? České město se hledá. Je to dvousměrka. A už víte, že Praha to není. Co? Co to tedy je? Takže už mi dvě dámy zkusily typovat Prahu, ano? A není to Praha, jo? Už jste to zkusili dvakrát, nevím proč, nevím z jakého důvodu, kde se z toho dalo vyčíst Praha. Já tam Prahu nevidím, režie tam taky žádnou Prahu nevidí. Takže, co jiného vás napadá? Co tam ještě je? Je to opravdu jednoduché. Je to zjevné. Stačí se pořádně podívat se na naše písmenka a já vám opakuju ještě jednou, je to dvousměrka. Nečteme jinými směry, jenom jak vám ukazujou šipky na obrazovce. Takže 906 95 33 33. No a nezapomínejte, že získáváte i voucher v hodnotě 10 dolarů. A za to si můžete zakoupit cokoliv v digitální podobě naší zeměkoule. No a potom samozřejmě to můžete třeba prodat za desetinásobek té ceny. No a v dnešní době se nikdy neví, jak to dopadne. Teď je to opravdu velký boom, dokonce se o tom říká, že to bude mít větší dopad na naší budoucnost než sám internet. Takže kdo ví? Chopte se příležitosti. Nemáte co ztratit, ve hře je 300 korun. Je to jednoduchá hra. A jako bonus tam máte voucher. Nebo snad obráceně, naše hra je bonus. To je jedno. Na tom nezáleží. Důležitý je, že vy s prázdnou neodejdete, pokud zavoláte. Takže kdo? Dobrý večer, poslouchám vás. Co se jedná? Co prosím? Opava. Ještě jednou? Opava. Opava. To je ono, super, super, já vám gratuluju, máte 300 korun, super, díky bohu, paráda, máme tedy vítěze a teď tam máme novou hru, nová hra, nové kolo, nová šance, takže teď se na to podívejte opět, tentokrát to máme úplně to stejné, já myslela, že režie přijde s něčím novým, ale ne, město jedno, české město, ano. Hledáme. No a u nás vyhrává každý, protože v metaverzi si můžete potom za těch 10 dolarů zakoupit cokoliv, ano. Digitální zmenšenině, digitální podobě naší země. No a když už jste tady ve vysílání, a řeknete mi správné české město, které jste našli v naší tabulce, křížovce, tak odcházíte s penízky a teď tam máme těch 300 korun. Takže kdo to tedy bude? Kdo to bude? Já věřím, že to nebude nic těžkého, že režie nic těžšího nevymyslela, než jsme tady měli předtím. Super, dobrý večer. Řeknete mi odpověď? Teď nevím, jestli tam byla Opava. Opava? Opavu jsme tady už měli, režie. Ta tady... Opava tady byla předtím, ale to bohužel pro tentokrát
pro tentokrát to není správná odpověď, ano. Už tady máme z Brusu novou hru, ano. Teď je to úplně jiná hra, takže dejte si pozor. Vy nedáváte pozor, ano. Podívejte se na to, co nového máme na obrazovce. To je z Brusu nová hra, ano. Na Prahu zapomeňte, na Opavu zapomeňte. A teď už tam máte 400 korun. Super, jedeme dál, ano, a vy víte, že to tedy není Praha, není to Opava. O to, to máte jednodušší. O to, to máte jednodušší. Takže prosím vás, zase je to velice jednoduché. Zase je to jednoduché. Prosím vás, přátelé, nenechte mne tady stát. Já věřím, že to zase najdete, že to uhodnete. Sice to šlo trošku. Takže prosím vás, dobrý večer. Jaké je to město? Opava. Opava? Opava to není. Podívejte se na tu obrazovku, ano. Opavu jsme tady už měli. Podívejte se na tu obrazovku. Opava je pryč, ano. Praha tam ani nebyla a Opava tam teď není. Takže další, prosím. Podívejte se na obrazovku. Opava už tam dávno není, to už je z Brusu nová hra, ano? Z Brusu nová hra tam je, ano? Takže podívejte se na to pořádně, máte to všechno před očima. Je to dvousměrka a my hledáme jedno české město. Takže, co to bude? Co to bude, když víte, že Opava to být nemůže? 906, 95, 33, 33. Takže, prosím vás, přátelé, co mi to děláte? Dobrý večer, jaká je správná odpověď? Záznamník. No tak. Potřebuju výherce, ano? Je to velice jednoduché a vy získáváte 400 českých korun. Takže prosím vás. Pojďte. Šup. Hrajeme za 400 českých korun. No a samozřejmě získáváte voucher. Dobrý večer, jaká je správná odpověď? Já jsem to už tam není, to se změnilo, takže nic. Změnilo se to, ano. Ano, tak nic nemám. Tak se na to podívejte. Mějte se. Podívejte se na to. Ne, děkuju, pokládám dobře. To, děkuju vám. Dobře. Takže je mi to líto. Já věřím, že je všechno v pořádku s naší obrazovkou, že už vidíte tu novou hru. Takže prosím vás, není to Opava, není to Praha, je to skutečně už jiná hra, pán to mohl zkusit, není na tom nic těžkého. Nic těžkého to není. 906, 95, 33, 33. Já se strašně těším na vaše zavolání. České město hledáme, přátelé. Je to opravdu tak jednoduché, jak se zdá, ano? Není to žádný podfuk. Není to Opava, není to Praha. Je to jednoduché. Je to velice jednoduché. Mm-mm.
Takže prosím vás. Tak, dobrý večer. Řeknete mi správné město? Halo? Jste ve studiu? Takže nic. Víte co? Zdvojnásobíme vám výhru, ano? Máte tam dvojnásobek. Takže 800 českých korun. Takže, prosím vás, přátelé, máte tady takhle jednoduchou hru. Takhle jednoduchá hru, hra tady je. Velice jednoduchá hra. Já věřím, že tady brzo budu mít dalšího volajícího. Kdo to tedy bude? Kdo si odnese 800 korun? Takže, kdo to tedy bude? Máte to už? Našli jste české město? Takže prosím vás, kdo si odnese 800 českých korun, přátelé? Budete to vy? Už tam vidíte to město? Máte to všechno před očima? Všechno. Všechno máte v tabulce, máte tam písmenka, je to dvousměrka, velice jednoduché. Takže prosím vás, nenechte mě tady takhle čekat. Já se strašně těším, že někomu můžu gratulovat, tak jako jsem gratulovala pánovi, který si taky odnesl skvělou výhru. No a teď už tam máme dokonce dvojnásobek. No a nezapomínejte, že za každý hovor máte v kapse voucher do naší metaverze Next Earth. Takže, kdo to tedy bude? Mám tam někoho? Řekne mi někdo správné město? No tak. Dobrý večer. Jaké máte město? Já jsem to zrušil už. To jako teď nemám. Měl jsem to předcházející. Podívejte se na tu tabulku. Nevidíte já tam? Já vím, ale já to město nemůžu najít, takže já to pokládám a já jsem odpovídal na nemůžete to, co tam bylo najít. Předtím. Nemůžete proto jsem najít. Vás volal. Chápu. Jo? Děkuju vám teda, naschledanou. Teď se na to podívejte opět, ano. Víte co? Vyměníme tu hru, ano? A budete tam mít z brusu novou hru. Zahrajeme si něco úplně jiného, jo? Takže teď tam máte 1000 českých korun.
Za chvilku. Ano, je to tam. Podívejte se na to. Opět je to dvousměrka. Těším se. Těším se, ano. Za 1000 korun. A hledáme 2 česká města. 2 česká města hledáme. Já se moc těším, že mi konečně někdo zavolá. Já se na to taky podívám. Takže prosím vás, je to velice jednoduché. Dobrý večer, řeknete mi města? Dobrý večer, řeknete mi města? Položili jste mi to. To snad ne, co se s vámi děje? Nové kolo, nová šance, za 1000 korun. Kdo bude nejrychlejší? Takže kdo to bude, prosím vás? Šup, šup, šup. Volejte, je to velice jednoduché. Je to zjevné, ano, máte tam 2 česká města. Není to opravdu nic složitého. Určitě je každý zná, podle mě už v základní školce. No tak, škole. Takže prosím vás, 2 česká města, je to velice jednoduché a máte za ně 1000 českých korun. Takže kdo to tedy bude? Kdo bude ten šťastný výherce? Já jsem si 100% jistá, že ten, kdo zavolá, ten, kdo vidí 2 česká města, ten bude výhercem. Protože je to velice jednoduché. Je to velice jednoduché. Nenechte mě tady čekat. Možná se vám to nezdá, protože je to tak jednoduché, ale ono to skutečně je tak jednoduché. Ano, dobrý večer. Řeknete mi 2 města? Nenechte mě tady čekat. Haló? Dobrý večer. Řeknete mi 2 města? Protože je to tak jednoduché, ale ono to skutečně je tak jednoduché. Haló? Poslouchám vás. Jste ve studiu, mluvte do sluchátka. Haló? Jste ve studiu, řeknete mi 2 města? Kladno a Liberec. Kladno a Liberec, super. Paráda. Já vám gratuluju, máte tedy 1000 českých korun. No chlapek, konečně. Takže dál, máme tam stále 1000 korun. A teď hledáme 3 česká města. 3 česká města tam máte. Je to opět velice jednoduché. A teď bych prosila nějakou dámu. Takže prosím vás, za 1000 korun. Řekněte mi 3 česká města. Takže takže kdo si vezme 1000 korun? 3 města. Potřebuju opět 3 města a je to opět velice jednoduché.
Takže už jsem tady měla dva výherce, přátelé, dva výherce, ano. Není to žádný podfuk, opravdu rozdáváme tady penízky, máme tady skutečné výherce. Ačkoliv máme dnes večer jednoduchou hru, nemusí to být vždy něco komplikovaného. Já vím, že někdy tady máme opravdu vychytávky. Fakt se člověk musí zamyslet a prohledávat internet. Třeba včera jsme to tady měli trošku těžší, ale dnes je to opravdu jednoduché. Velice jednoduchá, tři města hledáme. A výhra je stále 1000 korun. A nezapomeňte, že krom toho získáváte za každý zavolání voucher do metaverze Next Earth. O ní si můžete všechno přečíst na webovkách, ty vidíte také na obrazovce. Takže prosím, přátelé, popadněte ty telefony a řekněte mi správnou odpověď. Tři města hledáme. Tři česká města, je to velmi jednoduché, já opět opakuji. Číslo máte na obrazovce. Jaká česká města tam vidíte? Je to obyčejná dvousměrka. No, dobrý večer. Řekněte mi tři města, prosím. Tři města? Ano, tři česká města. Tam jsou autoznačky. Autoznačky tam nemáme. Ne autoznačky, značky aut, takhle. Autoznačky tam nemáme, my hledáme tři města. Aha, žádné no, autoznačky. Já se teďka dívám na televizi a tak já, to je nějaké divné. Je to divné. A co tam vidíte na obrazovce? My tady máme dvousměrku. A máme tam ukrytý tři česká města. Nejsou to autoznačky, žádný car brands. Aha, tak to se dívám asi na něco jiného, nebo já nevím. Takže je mi to líto. Tentokrát ne. Takže víte co? Teď vám ukážeme správné odpovědi, ano? Beroun, Brtnice a Cheb, ano? Žádné autoznačky, jenom tři města tam byla. Teď těch 1000 korun sice nevyhrál nikdo, ale víte co? Další hru budeme hrát za 2000 českých korun. 2000 už tam teď máte a naše další hra, co pak to na vás režie přichystala, wow, žádné autoznačky, ale 5 českých měst hledáme. Hodně písmenek tam máte, ano, myslím, že dokonce 100 písmenek tam máte a potřebuji od vás slyšet 5 českých měst. Takže máte tam hodně písmenek a my tam máme ukrytých my tam máme ukrytých 5 českých měst. Je to velice jednoduché a už tam máte dokonce 2000 českých korun. Takže kdo z vás bude výhercem?
Takže přátelé, trošku nám tam režie korigovala nám tam hru, vidíte, máte tam dlouhé i, ano, tady já se pokusím, jo, já nejsem schopná vám to ukázat, omlouvám se, tady máte íčko, vidíte, to je dlouhé i, takže omlouváme se. Omlouváme se za tu malou chybičku. Teď nám to hezky režie opravila. A teď už je to všechno, jak má být. Takže hledáme 5 českých měst. Máte tam krásně opravenou tabulku. Takže přátelé, máte tam telefonní číslo, to znáte dobře, je to 906 95 33 33. A kdo z vás si tedy odnese 2000 korun? 2000 českých korun je ve hře a my stále hledáme 5 českých měst. Dva tisíce českých korun, to může být vaše, ano, takováhle krásná výhra. Víte co? Zvedneme vám výhru, zvýšíme to. Tentokrát vám už nabízíme 2200 českých korun. Takže pořádně se na to podívejte, najděte 5 českých měst a odneste si tyhle penízky. No a mezi tím, co vytáčíte, tak si rozmyslete, co pěkného si nakoupíte v metaverzi Next Earth. Je to zmenšení na naší zeměkoule a najdete tam v podstatě všechno, co znáte kolem sebe. Veškeré historické památky, budovy, pozemky, lesy, řeky, moře, cokoliv. A vy si to teď můžete zakoupit, no a později to třeba prodáte za desetinásobek dosavadní ceny nebo za mnohem dráž. To záleží na tom. Takže vrátíme se k naší hře. 2200 korun, ano, za 5 českých měst. Nenechte mě tady takhle stát. Zahrajme si. Je to super jednoduchá bonusovka pro vás dneska večer. Tak prosím pěkně, je to opravdu tak jednoduché, jak se zdá. Já se moc těším, že někomu opět můžu gratulovat. Já už jsem tady dneska večer totiž měla 2 výherce. Ano, 2 výherce a několik volajících se špatným tipem. Těm jsme sice výhru nedali, ale 2 výherce už tady byly, takže buďte tím třetím. Buďte tím třetím a řekněte mi, jaká města jste vyčetli. Takže prosím pěkně, přátelé. Čas nám běží a my tady nebudeme moc dlouho. Nebudeme tady dlouho, dokonce mi režie kdykoliv může vyměnit hru a může tam dát nějakou jinou, takže chopte se té příležitosti. Máte tam 2200 korun, no vidíte to.
Je to krásná suma. Obzvlášť teď před Vánocemi. Potřebujeme všechna česká města, všechen pět českých měst, ano? Měli jsme tam chybičku, za to se velice omlouváme, ale teď už je to opravdu v pořádku, je to naprosto korektní a určitě to není tak strašně jednoduché najít pět měst. Dřív jsme tady hledali dvě města nebo jedno město. No samozřejmě teď je nezbytný najít všech pět měst, ano? Teď nebo nikdy. Chopte se té příležitosti. Šup, šup, šup. Potřebujeme pět českých měst a všechna města, ano, všechen pět. Nebude mi stačit jedno město, dvě města, tři města, nic jiného, ano. Nic víc po vás nebudu chtít, jenom těch pět českých měst. Takže přátelé, kdo bude naším šťastným výhercem? Kdo se dovolá do studia? Nezapomínejte 2400 českých korun, ano? Korun, přátelé, ano? A za chvilku tam budeme mít víc, ano? 2500 českých korun, ano? 2500 korun. Za pět českých měst. Jaká města to můžou být? Podívejte se na to. Je to jednoduché. Stačí se soustředit, podívejte se na to pořádně. Samozřejmě je to o něco těžší než v předchozích hrách, protože tam jsme hledali jenom tři města, předtím dvě města, a pak jedno město. A teď hledáme pět českých měst. Velice jednoduché. Máte tam 100 písmenek a je to dvousměrka, ano? Takže směr čtení může být nahoru, dolů, ze zdola nahoru, zprava doleva a zleva do Praha. Takže, přátelé, kdo to tedy bude? Kdo to tedy bude? Kdo si od nás odnese 2500 korun? No a mezi tím nezapomínejte, že dostáváte taky voucher v hodnotě 10 dolarů v metaverzi Next Earth, což je takové velké boom naší doby. Jedná se o digitální zeměkouli, o zmenšeninu naší zeměkoule. A teď si představte, že vy si momentálně můžete za velice lukrativní ceny nakoupit v podstatě cokoliv. Cokoliv, o co máte zájem, o vaše oblíbené město, vaši rodnou obec, řeku, historickou budovu, oblíbené místo, pozemky, cokoliv si můžete zakoupit.
Takže teď už tam budete mít ještě větší výhru. 2700 korun mi řekli na ucho. Za chvilku to budete mít na obrazovce, už to tam je. Měla jsem několik špatných odpovědí a měla jsem už dokonce dva výherce. Kdo bude ten třetí? Kdo bude ten třetí, kdo mi řekne 5 českých měst a odnese si od nás 2700 korun? Včetně 10-dolarového voucheru. Takže přátelé, rozjeďme to trošku. Pustme se do toho, soustřeďte se na obrazovku, soustřeďte se na písmenka. Není to zas tak těžké. Je to jednoduché, pokud se na to soustředíte, strávíte s tím 2-3 minutky, tak není vůbec těžké nazbírat si česká města, 5 českých měst. To po vás chci a výhra je vaše. 906 95 33 33. Máte to na obrazovce, ostatně všechno i řešení máte na obrazovce. Kdo z vás bude tedy výhercem? Víte co? Režie je velice štědrá a momentálně vám už nabízí 3000 českých korun. Skutečně pěkná výhra. Stojí za to pokusit se. Stojí za to zavolat nám. Už jenom proto, protože s prázdnou v žádném případě neodcházíte. To v žádném případě. Za každý hovor totiž máte v kapse 10-dolarový voucher do naší metaverze Nextors, kde si můžete libovolně nakupovat. No a my tady stále ještě máme hru, bonusovku, dvousměrku, jednoduchou dvousměrku. No a už jsem tady měla dva výherce, takže není vůbec těžké se k nám dostat. Není to nemožné, ano, je to naprosto možné. Můžete to stát i vám, můžete se právě vydovolat. 3000 českých korun. Obrovská výhra. Je to krásná výhra, stojí to za to, stojí to o pokus. Kdo si tedy odnese 3000 českých korun? Kdo to bude? Já už jsem dneska večer tady gratulovala dvou výhercům. Jsem tady měla, myslím, dva chlapy to byly. A věřím, že tentokrát si tuhle výhru opět odnese někdo z vás. Kdo to bude? Jestli se zapojí dámy, zapojíte se taky. Zkuste to. 5 českých měst hledáme. Je to jednoduchá dvousměrka. Máte tam šipky, ty vám tam ukazujou, jakými směry můžete číst, můžete hledat. Není to zas tak těžké. Takže, kdo to tady bude? Jestli pak tady někoho budu mít? 3000. Kdo z vás? No
No a nezapomínejte, že za každé zavolání získáváte 10-dolarový voucher. Mhm. 10-dolarový voucher. 10-dolarový voucher tam máte. No a za něj si můžete zakoupit cokoliv v naší metaverzi Nextdoors. Je to digitální zmenšení na naší zeměkoule a představte si, že tam máte v podstatě všechno, co vidíte kolem sebe v reálném světě, co normálně máme na naší zeměkouli. Takže včetně historických budov, včetně známých míst, včetně nejznámějších budov, pozemky, vodopády, řeky, města, všechno, co máme v reálném světě. No a vy teď máte tu jedinečnou možnost, že si za velice lukrativní cenu můžete zakoupit cokoliv. Třeba ulici, kde jste se narodila, cokoliv si můžete nakoupit, no a třeba v budoucnu to můžete prodat někomu, kdo to bude mít opravdu velký zájem a bude ochotný vám za to zaplatit i mnohem víc. Mnohem víc než cenu, kterou jste za to dali teď. Takže stojí to za to, zkuste to, je to opravdu velký boom naší doby. A nezapomeňte, že když už se sem do studia dovoláte, tak abyste si skutečně přichystali těch 5 těžších českých měst. Která to jsou? Je to jednoduché. Máte to všechno před očima, máte to všechno před sebou. Tady vedle mě. 100 písmenek, je to dvousměrka. Můžete číst dvěmi směry. Je to jednoduché. A my po vás chceme 5 českých měst. Co pak jste tam našli? Co tam všechno je? Malou chybičku jsme si opravili, takže teď je to naprosto v pořádku a skutečně lze vyčíst 5 českých měst. Je to jenom na vás. Jenom a jenom na vás, jestli si odnesete těch 3000 českých korun. Takže prosím vás, víte co? Abych vás trošku povzbudila. Máte tam 3300 českých korun, ano? Režie je dnes večer velice štědrá. Zvýšila vám výhru, takže doufám, že vás to dostatečně motivuje. A máte hezky na papírku přichystaných 5 českých měst. No tak. Nechce se mi věřit, že nikdo nenašel všechen 5 českých měst. Je to opravdu tak české? No já už se na to sama zadívám pořádně. No můžu vám prozradit, že to nejsou vůbec těžká česká města. Je to jednoduché. Sice jich skutečně musíte najít 5, no ale taky výhra je 3300 korun. Takže stojí to za to zkusit to. Zamyslete se, třeba v tom městě dokonce žijete. Nebo jste tam byli. Na návštěvně u někoho, na dovolené dokonce. Jaká česká města znáte? Ta
tady prosím inspirujte se z naší tabulky. Číslo máte na obrazovce 906 95 33 33. A já už jsem tady dnes večer měla dva výherce. Víte co? Zvýšíme vám výhru ještě. 3500 korun. Slušná nabídka za 5 českých měst. Tak přátelé, kdo z vás tedy si odnese 3500 korun? Kdo mi řekne 5 českých měst? Je to jednoduché, je to prosté, nic víc po vás nebudu chtít. 5 českých měst hledáme. Já věřím, že se najde někdo, komu dneska ještě můžu gratulovat. Takže budete to vy, nebo vy, nebo vy, mně je to jedno. Jenom abych někomu mohla dát tyhle penízky. Prosím vás. Nedělejte mi to. Je to opravdu tak těžké? To snad ne. Já sama se musím soustředit na vás, musím se soustředit na to, co vůbec říkám, co mi říká režie, takže nemám takovou možnost prohledávat tu tabulku, soustředit se na to. Ale už jedním okem, když na to koukám, tak jsem snad našla dvě města minimálně za pár vteřin. Já věřím, že vy jste doma, vy máte klid, vy máte pohodu, takže pro vás to nepředstavuje vůbec nic těžkého. Není to komplikované, nejsou to nějaká neznámá města, je to jednoduché. Vidíte opravdu dobře. A je možné se sem dostat, ano, už jsem měla dneska večer dva výherce a vy můžete být ten třetí. No a nezapomeňte, že s prázdnou od nás určitě neodejdete, protože za každý hovor získáváte 10-dolarový voucher, který můžete utratit v metaverzi Next Earth. Můžete nakupovat pozemky, budovy, řeky, jezera, vesničky. Kupte si třeba vesničku, kde máte chaloupku, nebo kam chodíte na dovolenou, maličké město v Itálii. No, já bych si toho nakoupila. Kdybych měla takovou možnost, takže chopte se té příležitosti. A když vás připojíme sem do studia, když budete ten šťastný, kdo se sem dovolá, tak pak si odneste výhru. Takže mějte přichystaných těch 5 českých měst. Víte co? 3700 korun. 3700 korun. To už je opravdu krásná výhra, pořádný peníze, obzvlášť teď před Vánocemi se to hodí. Já myslím, že každému, no mně by se aspoň určitě hodili. Já věřím, že i vy byste je dokázali utratit. Takže přátelé, je to jednoduché, 5 českých měst. Vidíte tady vedle mě dvousměrku
s písmenkami a my jsme vám tam ukryli 5 českých měst. Když mě řeknete, výhra je vaše. Kdo to tedy bude? Kdo si odnese tuhle skvělou výhru? 3700. A číslo se nám nezměnilo. Je to pořád těch 906, 95, 33, 33. A já čekám na svého třetího výherce. Dnes večer jsem tady už totiž měla 2 výherce. Měla jsem tady několik špatných typů. Měla jsem tady Prahu, protože to tam, přestože tam vůbec nebyla. No, musíte prostě dávat větší pozor. Kdo to tedy bude? Kdo vyhraje dnes večer? Pokud by vám něco nebylo jasné ohledně našeho 10-dolarového voucheru, tak si to můžete přečíst na našich webovkách, máte to na obrazovce, tam je všechno dopodrobna napsané, jak to funguje a co se od toho dá čekat. Je to v podstatě investice, ano? Je to zmenšená digitální podoba naší země koule. Víte co? Teď vám tam zvýšíme výhru. 4000 českých korun. Ano. Taková velká výhra pro toho z vás, kdo mi řekne 5 českých měst z naší tabulky. Ano. Je to jedinečná možnost. Poslední nabídka pro vás. Takže buďte to právě vy, buďte to prosím vás, vy, kdo si dnes odnese takovou krásnou částku. Takže 4000 korun. Poslední šance pro vás. Je to jedinečná nabídka. Poslední nabídka. 5 českých měst. Podívejte se na to. 4000 českých korun. Je to opravdu naše poslední nabídka. Víc tady pravděpodobně mít nebudete, ano? 4000 českých korun. Já se těším, že někomu můžu na konci pogratulovat. Ale kdo to bude? Opravdu, blížíme se ke konci. A ještě stále tady nemám třetího výherce. 5 českých měst a 4000 korun je ve hře.
Poslední nabídka. Poslední nabídka, poslední šance. Takže opravdu, byla to moje poslední nabídka. Víc tady nebude. Ještě něco navíc, víte co? Já opravdu chci, abyste vyhráli, abyste vyhrávali. Abyste vyhrálo, aby tady bylo co nejvíc výherců. Takže víte co? Za 5 měst vám dáme 4000 českých korun. Za 4 města dostanete 3000 českých korun. A za 2 města, za 3 města dostanete 2000 českých korun. Docela slušná nabídka, takže chopte se příležitosti. Za chvilku to budete mít na obrazovce, ale z mé strany to bylo všechno. Teď je řada na vás. Takže prosím vás, přátelé, už jsme tady měli dva chlapy, dva výherce, nějakou dámu. Kdo to bude, dámy? Někdo z vás? Už jsem vám nabídla všechno, co jsem mohla. Teď už opravdu řada je na vás. Není to vůbec těžké, ano? A vyhráváte i za 4 města, i za 3 města, i za 2 města. Takže je to na vás, jestli se chopíte té příležitosti. Číslo máme stejné, je to stále 906, 95, 33, 33. A těším se, že konečně někomu můžu gratulovat k výhře. 4000. Hrajeme o krásnou částku. Kdo z vás si ji odnese? Kdo bude ten šťastný výherce? Kdo mi tedy řekne 5 českých měst z naší tabulky? Máte tady všechno. Máte kompletní řešení před očima. Přátelé, nedělejte mi to, neříkejte mi, že nikdo z vás nenajde 5 českých měst. Aspoň někdo z vás, nejlépe nějaká dáma, protože už jsem tady měla dva pány, kdo vyhráli, takže buďte vy ten třetí. Nebo buďte ta třetí. Prosím vás, chopte se té příležitosti, je to opravdu poslední šance. Blížíme se ke konci a já ještě pořád nemám výherce. Jak je to možné? Není to přece těžké.
Takže vidíte to na obrazovce. Pět měst. 4 000. 4 města. 3 000. A za 3 města dostáváte 2 000 českých korun. Je to skvělá nabídka. Opravdu chopte se té příležitosti. No a už jenom proto, protože za každý hovor získáváte 10-dolarový voucher do naší metaverze Next Earth, kde si můžete zakoupit cokoliv. Cokoliv, co znáte z naší zeměkoule. Next Earth je totiž zmenšená podoba naší zeměkoule, je to digitální verze a obsahuje opravdu úplně všechno, co znáte z našeho světa. Takže včetně všech budov, pozemků, jezer, řek, měst, vesnic. No a vy máte tu jedinečnou příležitost, abyste si hezky nakoupili, o co máte zájem. Je to na vás. No a pak třeba za pár let to hezky prodáte za mnohem dráž. Je to v podstatě investice. Takže investujte, investujte, přátelé. A hrajte hlavně. 4 000 za 5 českých měst. Já si to tady mezi tím taky všechno najdu, abych se přesvědčila, že to není nic těžkého. Je to jednoduché. Můžu vás ujistit, že je to přesně tak jednoduché, jak se zdá. 5 měst tam máme. Ukryto naší dvousměrce. Máte poslední šanci. Opravdu. Blížíme se ke konci. A ještě stále tady nemám výherce. Kdo pak mi řekne 5 českých měst? Je to velice prosté, je to velice jednoduché. Není tam nic těžkého. 5 českých měst, ale oceníme dokonce, i když je nemáte, i když jste je nenašli, tak oceníme, i když mi řeknete třeba jenom 4 česká města nebo 3 česká města. Za všechno tohle dostáváte výhru, ano? Jde nám o to, abychom měli co nejvíc výherců. Já už jsem tady dnes několik výherců měla, takže buďte ten další. Buďte ten další, kdo si odnese hlavní výhru 4 000 českých korun. No tak, poslední šance. Nebudeme tady do nekonečna.
Nebudeme tady do nekonečna. Neříkejte mi, že nikdo nemohl najít 5 českých měst. Nikdo nenachází 5 českých měst, to snad ne. Teď jsme tady ještě, ano? Teď tu ještě jsme. Teď máte tu šanci, takže prosím vás, chopte se té příležitosti. Zavolejte a vyhrajte. Je to možné dostat se k nám, je možné dovolat se do studia. Měli jsme tu dnes už 2 výherce, takže buďte tím třetím. Kdo z vás to tedy bude? Kdo si odnese 4000 českých korun? Teď, volejte teď. A pokud těch 5 českých měst nemáte, pokud je nemáte, tak oceníme, i když máte jenom 4 města nebo jenom 3 města. No a nezapomínejte, že tady máme voucher v hodnotě $10. Můžete ho utratit v metaverzi Next Earth, což je v podstatě digitální zmenšená podoba naší zeměkoule a vy si tam můžete libovolně nakupovat. Pozemky, města, vesnice, ulice, cokoliv, na co jen máte chuť, cokoliv, co máte rádi v reálném světě, něco, k čemu máte nějaký citový vztah, třeba jste tam strávili úžasnou dovolenou, nebo jste tam vyrůstali, to si teď můžete zakoupit. Protože v budoucnu to třeba můžete prodat dál za mnohem dráž. Je to skvělá investice. Takže s prázdnou určitě od nás neodejdete. Jedno zavolání a už máte $10 voucher. Opravdu se to vyplatí. No ale když už jste tady, když už voláte, když už popadnete ta sluchátka, to sluchátko doma, tak už mějte připravený 5 měst, ano, nebo aspoň 3 města, která tady vedle mě máte v tabulce. Je to jednoduchá bonusovka. Dá se to rychle vyřešit. Není to nic složitého. Žádný chyták. Je to jednoduché. Já sama jsem tady ve studiu našla všechen 5 měst. Takže věřím, že někomu z vás se to ještě podaří. Dokud tady jsme, ale nejsme tady pořád. Nebudeme tady celou noc. Tak, prosím vás, přátelé, číslo se nezměnilo, jenom výhra se nám pořád měnila. Pořád jste dostávali čím dál tím lepší nabídky. A teď dokonce penízky za 3 města.
nebo za 4. No a za těch 5 měst získáváte 4000 českých korun. Blížíme se ke konci, přátelé. Nechce se mi věřit, že nikdo z vás nezná správnou odpověď. 5 českých měst. Takže mám tady už svého výherce nebo výherkyni. Už tady byly dneska večer dva chlapy, kteří vyhráli. Odnesli si výhru. A teď se připravte na časomíru, ano? A jedeme. A jedeme, jedeme. Odstartovali jsme časomíru. A vy máte teď jedinečnou možnost získat 4000 českých korun. Takže pojďte, pojďte, šup, šup, šup. Volejte, nemeškejte, ano? Nebudeme tady do nekonečna, za chvilku končíme. A já tady chci mít někoho, kdo mi řekne 5 českých měst. Šup, šup, kdo to tedy bude? Kdo to tedy bude? Kdo si odnese 4000 českých korun? A nebo pokud máte jenom 4 města nebo 3 města, nevadí. I to oceníme peněžitou výhrou, ano? Za 5 měst tedy máte 4000 českých korun, za 4 města máte 3000 českých korun a za 3 města máte 2000. Takže 1 minuta 16 vteřin. Čas nám strašně letí, takže rychle, rychle zavolejte. Poslední šance, ano? Takže kdo z vás, koho z vás tady budu mít, komu můžu gratulovat? 5 českých měst. Poslední šance. Poslední minuta, ano? 50 posledních vteřin. Jestli pak tady konečně někoho budu mít. Šup, šup, šup. Poslední šance. Jedinečná příležitost. Získat 4000 českých korun nebo minimálně 2000. 2000 za 3 města. Aspoň 3 města věřím, že má každý. Takže proč mi je ještě nikdo neřekl? Přátelé, za chvilku končíme. Posledních 20 vteřin tady máme za chviličku. A kdo z vás tedy vyhraje peníze? Kdo z vás to bude? Buďte to vy. Posledních 10 vteřin. Posledních 10 vteřin. Přátelé, já se těším na zavolání. A kdo to tedy bude? Koho tady budu mít ve studiu? Teď, kdo to bude? Kdo vyhraje 4000 českých korun? Tak už mi voláte? Tak už to máte, tak už jste to našli.
Je to jednoduché, je to prosté. 5 českých měst teď. No tak. Takže, šup, šup, šup. Poslední momenty, poslední šance pro vás. Já tady chci mít nějakého výherce. Koho tady budu mít? No, úplně jsem se z toho i zakuckala, nechce se mi věřit, že nám snad ta výhra tady zůstane. My někomu musíme dát, takže prosím vás, řekněte mi těch 5 českých měst. Jedinečná příležitost. Teď. Halo, halo. Slyšíme se, dobrý večer. 5 českých měst máte? Dobrý večer. Ano. Ano? Zlín, Děčín, Pardubice, Jihlava a Havířov. Super, já vám gratuluji. 5 českých měst, máte tedy 4000 českých korun. Děkuju vám. Jste výherkyní a odnášíte si tedy 4000 a já vám děkuju za pozornost.